bells jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse, horse, horse. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Já jsem Alex a vítám vás u dnešního Daily Vlogu a dneska je 8. takže 8. Daily Vlog a už je pátek, už se jít skoro vše vyspím a já se tady půjdu dolů, půjdu se nasnídat a musím vše rozhovor včera s a říkal, že bych chtěl 10. videa takový video z toho happeningu a 15. to celé představení, tak jsem teď ráno na tím přemýšlel, jak jsem chtěl vydat až 20. to video k tomu happeningu, takže tak, takže 20. jsem tak ještě a tak no. Takže já půjdu dolů a nevím, se budu tam ozvu, když tak už kolem. OK, takže já už pomalu vyrazím na trénink a přišel jsem zhruba před 15 minutama a teď už budu muset vyrážet na trénink a no. Teď jsem na poslední dobu vůbec nechodil, protože buď jsem šel do školy, nebo jsem měl florbal za školu, nebo mi prostě bylo blbě, nebo mi něco bylo. A tak, takže teď už jsem zase konečně jdu. Takže já teď už budu se teda běžet a potom až přijdu domů, tak se vám ozvu. Ok, už jsem domů po tréninku a za chvilku asi budu si zahrát CSko s kamošem z florbalu, takže asi nebudu natáčet, ale ještě tenhle vlog neukončím. Ale uvidíme se chvilku. Ok, je 11:30, já jsem teď do téhle doby hrál. Teď se budu hodit záběry z mobilu do kompu a budu to rychle se stříhat. Takže tak, já doufám, že se vám tenhle ten daily vlog líbilo, jestli určitě můžete dát like, můžete napsat něco dolů do komentářů, můžete tohle video sdílet. Já jsem Asterix a budu se vás těšit u dalšího videa, neboli zítra. Takže, čus.